fakt pauzu, že jsem to jakoby... Legit, teď vypadáš jak každý americký streamer, který vlastní 10 mil a 5 Lamborghini, co? Tak pokud tu umím pokojíčku, až tady žeru pizzu, kámo, teda má šedý, šedou chromu. Americký streamer. By vymazala z telefonu na pár měsíců, tak... Tak jsem furt měla pocit jako, to by byl docela dobrý tweet, nebo to bych si mohla dát na storíčko. Mm-hmm. Ale už to nemám. Tak ono, mně přijde, že celkově ti youtubeři, jak jednou začnou, tak se furt k tomu i vrací, že ti to prostě...